Pepe, přiváš ho k tomu. Zas přijel, vole, Janoušek, vole. Otročit. Nechte ho otročit. Ke schodu. Počkej se, zvedni mu ten kaktus. Zvedni mu ruku, ty vole. Svaž mu ty noce úplně. Svaž ho. Dělej. Ani mu jet vysím, vole. Hej, ty máš žaludku, dělej mu to. Dělej, víc. Budeme hrát divadlo, vole, jo? Zatáhl. Dělej. Hlasuju proti. Asi nebudu. Ještě se píchne ten kaktus, jak si chybí. Jen ty vole, co ty děláte? To si děláte všechno. Dobrý, dělej nějakou tu. To je loutka jako Počkej, pust to. udělej. Zahákni to za gatě, co tahá gatě na ne. Je to na okno, počkej. Ne, povinně ne. Pepe, provlíkni to nejdřív schodama, vole. Jo, to bych počkej, já něco vymyslím. Provlíkni to schodama. Nejdřív to provlíkni to někde. Schodama, vole. A pak ještě na druhou ruku, aby jsme zouvama manipulovali. Čím dále, jak je to takový loutník. Já mu chci zavázat, aby nemohl nic. Já mám rád loutkový divadlo. Ty máš rád. Jo, a to je ale floutkový. Floutkový. Floutek. Ukáž. Já chci být do toho, až se zbudí, ty vole. No, ale teďka to bude blbý právě. To bude stačit podle Počkej, mu to povolíme. No to ne, to pak on by se Ale mu nepřiškrtíte ruce, no. Neboj. Tohle musí být. Spíš Spíš jako bys měl jako v objemu zavázat každý na jednu ruku a pak jako víš co rukama. to je hrozný, ale. Hele, otrok. Hej, kolik asi na 4, ty vole. Takhle jsem se nikdy ještě nezmrdal, abych byl loutkou. Bych se stal organizm. 6, 7 plus 7. Každý máme svůj život, ne? Všichni se zbláznili. Ty brýle mu dejte ještě. Na tu ponožku, na ten křik. Když se promouzí, I natáhněte mu tu masku, budete konec. Ne, počkej. Jo, takhle vlastně. Logika. Mně nikdy logika moc nešla. Tak bude spít. Ale bacha už je vzhůru. Jedno ty jsi vzhůru, viď? Jedno, nech to, ještě to přivážeme jednou. Dáme karlajku. Do kosa co svážem. A hubu zalepíme. A oči. A kousy. Takový. Máš jenom Nejko to je. Nedáš, protože si odpad jako první. A zase, a ty kolik si mal vůbec? Hej, tam to je